Dává do kola. Rob na vás mluví, Týpečku? Ano. Bož generál? Jak chceš. Chtěl bych. Tak asi jo, no. A u nás nebo u modrých? Já nevím, jak chcete, já nevím, jestli chcete být jako všichni streameři v jedné armádě, nebo to. To se právě bavili, že... Ještě Konde, je tady Kerb někde ještě. Mhm. Hovno. Ale ten prostě hraje milice asi, no, teda byste ho chtěl někam jinam. Jo. To se právě bavili, že půjdeme s typačkem spolu, ale jestli nejsou generálové, tak jasné, no. Já musím se na ještě jednoho generála, no. Teď to procházím. Ale typečkovi toho dám teda. A zatím teda je mi jedno, kde asi to s fokokou. Já budu červený. Dobre. Mám červený zase, jo? Okej, klidně. Jasný. User left your channel. Jo, jako ještě není ani 7 a už je tady, kámo. Čo, 200 lidí? 200 lidí skoro, že? Holy shit. Fuck? To je dobrý. Možná dneska bude rekord. Možná jo. Dumsna tam vidím už. Hodně vidí, no. Sound muted. Dokážeš vygenerovat reálné video, co si lupuje do nekonečna. To je zajímavé objektivně, jakože to vytvoří něco, co normálně člověk nevytvoří. Seamless Infinite Loop Video. Ty krávo. What the fuck? On nám krade zlato. What? Tak to je insane, no. Většinou, když člověk udělá nějaký loop, tak to vypadá prostě, jak je to poznat, že to je loop, no. Nebo je to popředu, pospátku, ale tady máš vyloženě, jak kdyby ten cyklista furt jezdil do kolečka. Česi, jako děkuji za 7 měsíců, vítej zpět. No. Je to krutý. Sound resumed. Tak, dneska máme nový oddíl kušáků. Ty var, takže budou lučištíci a ještě kušídíci. To bude teda pěkný pojeb. Počkat, aha, už tam vidím. Channel switched. Nazdar. Haló. Zdravím. Haló. Nazdar. Čau. Koukám, že jsme jedinej od... Jo, ještě šulině vidím dole. A mokrej rukav, tak nic, tak nejsme speciální. Jsem se konečně chtěl cítit speciální, ty vado, že když už teda jsme slabší jak těžká pěchota, tak bychom mohli být jako jediní, co mají nějaký jméno, ale... My nejsme slabší. Jak to nemůžeš říct? No, jako... Jak můžeš pochybovat o své jednoce? Jak jsem ti už psal, doslova nás Rob vyměnil za těžkou pěchotu, když chtěl, aby ten tým byl oslabený. Nevím, co si na to říct. Možná usoudil, že jsme horší jako skillově, no. Možná to bych jako nechal propásnout. Co nějak laguješ, pá, jo? Jo, ten TeamSpeak laguje obecně. Okej. Sound muted. Okay. Čete. Dávám media share, zase nějakou dobovou hudbu poprosím. Děkuji, to je skvělý. To je skvělý, úplně si dokážu představit, jak sedím v té knajpě, popijím korbel piva a poslouchám barda. Aha. Hahaha, to je happy. Sound resumed. Takže prostě dokáže jmenu táhnout z duší. Asi, že je to takhle. Já si musím dát vás víc na hlas, to určitě.
Au. User joined your channel. Microphone muted. Kolik bude RP, abych si uvařit jídlo? Nějak po devátý počítej. Kolik nás je? Ty vole, už máme 2 kila, no. 200 dochvilných lidí. Nalogovat můžete úplně každý, kdo má Bannerlordy, když dáte vykřičník Bannerlord. Nevím, pod jakým komandem to tam je, tak se můžete připojit taky. Možná by to mohl dát do názvu. Já se ani nevšiml, že nemám sup. Jo, počkej, není na mě. Okay, jednoho žaluda vám povolím. Skriper tam dala game, děkuji moc, Skriper. Počkej, ale Skriper má ten mečík. Ne, že by to dělal jako práci na to má, protože je Reddit mod. Že jsou všichni moc. Moc jsou zaslepení nenávistí. Hlavně, že zprávu, co není pro tebe, přečteš a zprávu někoho, kdo ti poslal, už ho někdo nic nepřečteš. Co? Kdo? Já jsem tady něco řešil zrovna. Počkej, slyším. Abych měl slyšet všechno. Mohl bys mi dát plus umba na peťané.cz. Já si tě rozklepnu. Takhle obcházíš bany, jo? Jo, pájo, tobě to dneska sluší. Kdybys nehrál to RP, tak bych se asi neudržel. Ok, jste ready, dobrý způsob, jak někomu říct, že toho RP úplně nediguješ, ale děkuju. Děkuju, dneska jsem se holil dokonce. Teda jako na držce jsem se holil. Ne mezi půlkama, nebo tak nějak. Já se změnil. Petanec se změnil, tak se na ní koukneme. Jo, on mu dal permu a... On mu dal permu Vojtěch! Proč má permu Vojtěch? Haló, Robi Štrovan mluví na celý server, napište mi ve hře, Vojtěch věděl, že až mi den dá permu, tak ho nebudu grabovat. S tím spínkem, ale snad to bude dobrý. Dobrý, píšete, že neslyšíte dobře, takže jenom ohlašuju kompozici. Dneska budeme mít obou armádách 7 pluků, takže to bude početně vyvážený. A pěchota má 20 lidí. Šurín a mokrý rukáv mají 10. Mlíčňáci a jejich ekvivalent protější čajochránci budou mít 10. Lučišníci mají limit 8. Kuší, což je nová jednotka, bude 10. Nás může být 10 jenom. Bude taky 10. A klasický zbytek do milice. Uvidíme, kolik nám přiskáče nových hráčů, pak případně zvýšíme počty. Konec zvláštění. User left your channel. GG. Dámy a pánové, ty vole, to si pamatuju, jdeme no. Na znásilnění. Děkuji za pane Jakubičku. User joined your channel. Postavil jsem na SMP místo pro modlení k našemu bohu Pavlovi Mikešovi. Snad se líbí. Ahoj, pando. Rozšířím to všude po serveru. Kouknu se. To už tam je klan tak webs, ne? Jsme a kolik nás tu je? Má nás tady být 10 maximálně, takže... Dobrý, máte místo? Ahoj. Nemáme, user bohužel. No, okej. Okay. Tak. Nenuďte mě si vybírat určitě. User in your channel timed out. Já to byl jeden z prvních, už jsem to odpůl. What the f... Microphone počkej, muted. To si jak zandal? Oh, to si udělal skrze redstone, jo?
Tak to je insane. To jsou mapy. Nerozumím tomu. Ale pěkný, čekal bych něco jako svojí sochu, nebo tak nějak, ale... Moc pěkný. Zas tam moje starý logo. Okay. No dobrý. Takže nás tady vidím. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. 12 nás tu je. Takže... Teď je nás tady 13. Už není místo. Budeme doufat, že si toho Rob nevšimne. Mrkneš na ty šašky v plechu od Roba, chtěl bych se mrknout na reakci, stříhal jsem je. Hej, moc pěkný to bylo, typ ten první díl, co jsem viděl. Dneska bych na to kouknul, kdybych to stříhal, no, ale Rob chce být dochvilnej. Rob chce začít přesně v 7, tak na dnes byl čas. Orgie ve stanu na modern spawnu, všichni jsou vítáni. What the fuck? No, takže Domsna chceme určitě, Filvex no, je taky tady dlouho, Nova zkusí, tento má garantovaný. Šídle je taky kamarád, Torval taky, Willy Post. Já bych ho za to kopání dal do milice. Koho? Počkej, ne, to bys mi neudělal, to byly překliky, Pavle. Překliky? Jsi překliknul asi tak 20krát. Jo, to ješ, klávesnice, chápeš. User left your channel. Jde Johnson, ty jsi mrdé. To je, co jsem udělal. Zase vzpomínej na Mordhau, jak to vypadalo. No to já to si pamatuju, ty jsi tam hrál toho Midgeta a taky jsi kopal furt. Ano, ale kopal jsem jenom háky. No vidíš to na tom skore, chceš, aby myšňáci byli zajímavý, ne? A na vrchu, do žebříčku. Wink, wink. Ale já bych řekl, že nás, já jsem napočítal 10, já bych řekl, že nás tak akorát. Souhlasím. Tak. Microphone muted. Já tady musím mít tlačítko na mute určitě. Nemám. Shift O. A to je Whisper. To je tohle, to je složka. Slyšíš mě, ty? Nemám to tady. Zkouška spojení. Indemit. Podívej se na map herdy na souřadky 2300-300, děkuji za dalších 30 kubíčků. Jinak Filvex si přepustil jsem to Frantovi. Slyším. Já jsem to dneska docela nabitý s tím, vole, tak jsem se na to nekoukal. 2000. Zaprostý Elko. Mlíšňáci, příjem! Já pojedu zabít jenom Domsna. Nahoře vpravo. Slyšíme tě, hrdine. Kurva. Microphone muted. Šuly nyní jsou taky slyšet? Jako to slyší. Zkuše taky slyší. Aha. Tu jak? Zkuše slyší všechno, všechny. Jak? Ty to je úplně na pixel přesný. Jak jste udělal? Blok po bloku? Ne. To je mega hustý teda, no. To nechápu, jak se ti povedlo. Se běž podívat, Pavle, já dneska nestíhám, no. Já mohl jsem se kouknout na ty borce v plechu. Nebo jak se jmenuje. Šašci v plechu. Lidi už Sora trolí na Twitteru, pošlou reálný záběr z návěcí, napíšou k tomu random popis a hashtag Sora. Aha, že vezmu něco z reálného filmu a daj tam hashtag Sora. Vytvořte dramatickou scénu na kolonizačním panství s mužem, který drží pochodně, zatímco jde na tygrovi vysakujícím z klece s jeleny dal pardy, ale vy v klecích na skladání vedle něj s panikařícími lidmi a vojáky v pozadí 8K IMAX. A jo, to je ta Indie, of course. Zdravíme generála Rena.
Dobrý den. Ahoj, Reno. To je ústý. Čau, čau. Bollywood je super. No samozřejmě vždycky. Máte správně ty kompozice? Mhm, už je máme. Yes. Mám postavit i nové logo, můžeš zkusit, no. Mně je to jedno, Kubíčku, cokoliv, co tvému srdci ráčí. Udělej. Nejméně extrémní fanoušce, podle mě to není zas tak těžký, nebo je? Já se v tom nevyznám, no. Postavit ruši a pak mapu to tam jakoby zmapoval, pak to dal na zeď a je tam tvoje logo, you know. Hezké, hezké. Tenhle film loni získal Oscara za nejlepší originální píseň. Fakt? Film z Bollywoodu, jo. Celé Volvo, jo. Ale teď je to stejně všechno jedno. Teďka všechno, co budeme sledovat, tak bude od sorry. Aby pafle zase později, nebo už se spolepší, jo. Ale dneska tady... Dneska jsem přišel přesně v moment, co Rob chtěl, abych byl na Teamspeaku. Mlíčňáci je vás tam hodně. A vás kurva. Jo, prdele, přišli na nás. No? A, Reno. Čau, čau, Reno. Tak na nás čus, přišli. Čus. Ty budeš generál je nás tady prej hodně, takže... A kdo je u červených? Kdo chce dobrovolně do milice? Kde je u červených? Týpeček. Jo, kam chce dobrovolně do milice, tak si ho napíšu na seznam a bude mít garantovaný místo příště. Zebra dostal ban na generálování od Roba. A jestli není u tebe, tak je zebra, vedle. Zebra je u červený jízdy, no. Proč dostal ban? Protože generáloval moc. To jdu po mně. To je ten, co mluvil furt. Slyší mě miličňáci? Ano, pane, slyšíme vás. Je vás hodně, Herďo. Já jsem to slyšel, už se snažím vyházet. OK, já jenom, že jste mi nic neopověděli. Svině přemnožený. Jo. Pošli je do milic. OK, šidli, tam zvoní mobil. Takže nikdo z vás nechce do milic. Vy mi to děláte tak kurva těžký, to není možný. Tři z vás musí do milic. Kišo, ty musíš jít, protože jsi připravil prostě poslední. Posílám, neboj. Půjď to sem. Okej. Okay. Kišo, hezká, je mi líto, příště tě vezmem, okej? Okay? Brzdí, Farto. Však mě pošli zpátky zas. Clueless. Ale někdo už odešel, furt je nás 12. Kišo, no tak! User left your channel. OK, Kiša odešel, dobře. Ty vado. User disconnected from your channel. No, už jenom jeden. Tak kdo to... Počkej, ale já jsem nechtěl Nova zkusíka. Pryč. To na E. Kde je? Dobrý, hele, dámy a pánové, hovořím k celému serveru, je nás tady zhruba 220, téměř 230, takže díky za účast, pustíme se do toho, zahrajeme si 3 bitvy, 3 mapy, máme rozhozený počty, všechno by mělo fungovat, máme tady novou jednotku, což jsou kušíníci, jsou to takový bojoví útočníci, který by se měli držet spíš s ostatníma plukama, protože jsou hrozně křehký, navíc nemají tak dobrý a přesný dostřel, ale máme prostě víc střelců ve hře, máme o to víc útočníků, teda o to méně útočníků, sorry, trošku jsme ubrali. Každopádně jdeme na to, dáme si první bitvu na bridži, modrou armádu vede Reno Reigns, červenou vede Týpeček a jdeme na to, takže good luck, have fun a konec zášení. Všichni prosím dodržujte pravidla. A náš oblíbený most. Tak jo, borci, jdeme na to. Vidíme, kolik je nás ve hře, nechám si tady jedno do rezervy, kdyby nás náhodou nebylo dost. Ty kušiníci budou zábava, no. Nás budou střílet lukostřelci z jedné strany a kušiníci z druhé. Okay. To si děláš srandu? On si vzal štít ten kušář, anebo ho měl? Jo, mají štít, a řekl... Oni mají štít? Kušiáři mají štít, ano. Kušiáři mají štíty, aha. Prej křehký.
Microphone muted. Padá mi to bohužel, škoda, tak někdy jindy nova zkusíku. Giffy, děkuji za 6 měsíců, vítej zpět. Ty vole, těch pluků je strašně hodně. No, no, bude čím dál těžší být generál, tak to má být. Microphone muted. Tak to smekám, že jsi došel na čas. Hele, Gargi, nemusíš, nemusíš. Nesmekej za něco, co je co má standard prostě. Ty jsi pak musel smekat před 200 lidma. Tady se při nabíjení mohli otočit zády a neschytali nepřátelský šíp. Jo takhle, to je pravda, no. Na nabíjení budou mít trochu těžký. Kde je můj pluk? Ale místo Bardcoreu chci dneska epic battle music, jakýkoliv. Two steps from hell, podobné věci. Microphone activated. Tak jo, muži, chci vidět dva zástupy. Dva zástupy nebo dvě řady, to je jedno. Chci vidět, kolik vás tady je, pojďte za kaprem. Chci vás vidět u kapra, zatím vás tady vidím. OK, je nás. Dobře. Teď je nás 10. Je nás 10? To se mi to zdá. Počkej. Jeden tady nemá dvojici. Je nás 11. Dobrý, nevadí. Řeknem, když tak řeknem, že jsem se přepočítal. Když tady všichni chcete být, tak strašně moc. Kredor nepříjem. Co? Jestli mě slyšíš, jsem zapítal. No slyším, no. To je dobře, že mě slyšíš. Microphone muted. Máš to tam, je hned další, díky, díky. Předtím to úplně výborně, Bramborakové nezval další pluk. Tak se na to vyjde, že tam bude na bitvu pořádná battle music, usvědčím, že se tam přidá do mušketýry. O Benelordu není mušketýři. Ti, co házejí shootery, tak jsou takový mušketýři. Je taekwondo, taekwondo. Počkej. Jipí! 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 Generálové, slyšeli mě všichni? Generálové? Pardon, kapitáni. Slyším tě až teď? Ano, pojďme se radovat všichni společně. Celá armáda mě neslyšela, jo? Tak něco špatně. Našeho generála neslyšela celá armáda, výborně. Teď, jak je hodně lidí v armádě. Jo, ok, na tohle pičkou hudbu. Zkus si jde nadát každou ruku individuálně a nedávat to jako celou tu family. Vili, pouste! Už to mám dost, budeš ten jedenáctý, jako co půjde. Všecko, no. Ať možná mluvíš prostě na moc lidí. Moment, co na nás, moment, co nás přijdou, tak letíš. Protože si servera mě nádi, jako. No, tak to je pěkně na hovno. Musí vypadat komicky. Vypadá to komicky. Ten vtipný, když dělám takhle, oštěpem. Ne, bolí z toho hlava, fuck. Reno, chybí nám jeden kůň. Nevím, prostě je na TS-ku, ale není tady. V tom. Je škoda, byl by to být taková rekonstrukce bitvy na Bílé hoře XDD. Někdo psal, že to bylo v první DLCčku u prvního dílu, tak je asi důvod, proč to nepředal je do druhýho od muškety. Kurva, já to mám furt pocit, že to chci dělat. Já co? Microphone activated. Tak jo. Vyrážíme? Nebo ne? Kolik těch milicí je? Ano. My musíme fungovat jako speciální jednotka prostě. Nemůžeme se vyrovnat žádným milicím a podobně. Spec Ops, let's go. Jo, no. Nejvíce mi líbilo to kolo minulou neděli, jak jsme na té sněžní mapě oběhli celou mapu, jak jsme ji šli rozat. Jo,
To je jak jsme se ztratili, ne? Představoval bych si to tak, že pěchota s kušiníkama půjdou rovnou na most, milice s lučištníkama půjdou spodem. Teďka jak budeme přibíhat, tak tou cestou vlevo vedle mostu, zkusí flank dozadu. Šulíni a mlíčňáci utvoří druhou takovou dvojskupinu a ti půjdou zase spodem mostu zprava, po těch schodech. Budeme spodem mostu zprava. Kur ty mapy neznám, takže vůbec nevím, ale Fidlvex určitě ví, takže následujte vlaječku. Kluky rozuměli. Kurva, já jsem si vzal vlaječku. Šulíni rozuměli. Generále, jdete si ten kop. Cčko a čářem dozad do mostu? Můžete, ano. Super, tak já jsem věděl, že jsem na někoho zapomněl, sorry, ty vole, těch pluků je hodně. Jo, v pohodě, a dejte nám vědět až to, až budete se střetávat na tom mostě a my tam vědem při střetu, jo? Jo. Vlastně, on vlastně nevadí, že nás 11. Jo, jasně. Ať tam dojedeme jako. Protože ty si vezmeš vlajkonoše omylem a chceš do počtu stejně. Zadu. Tak, já budu z jich spawnu, jakoby, jo? Reno, už mám dvě. Vyrážíme. Vyrážíme. Běžíme až za to, jo? Až za... A kudy mají teda milice? Nevím kudy. Puste milici. Já vám to ukážu. Jak si víš kudy? Dropnete mi někdo... No doprava máme. Běžte normálně k mostu. Jo, počka, to je ten most tady, okej, okej. Konečně se bojuje. Domsne, hlídej koně. Jo, domsne. Chci tam vidět ty koně. Dobře, dobře. A tady doleva, jo, milice? Okej, po koních. Jasný, jdeme. Z kopce dolů. Luky jdou za váma. Armor. Že navrhuješ? Chci váš armor po vaší smrti. Tak pěchoto, už se formujte. Typu, aha, tady, tady dolů, ne? Bych chtěl taky, to pojďte vpravo, tady, tudy. Tudy se jde. Jo, mlíčňáci a šulíni, přesně tam. Ano, vše, co říká generál. Ne, je to jich. Ne, jich jízda zprava! Jízda před námi! Jízdo, až budete na pozici, tak ven. Řekněte, jo? Už tak pěchoto, udělíte nám trošku prostor, kuším, ať můžeme, jo? Děkujem. Okej, postavte se tady, postavte se tady. Nechceme, aby na nás bylo vidět. Počkáme si, až se rozjede bitva, pak nebudou tolik vnímat, že jim běhnem dozad. Dávěte bachl na ty záda, jo, kdyby jsem chtěl dělat. Kušníci, krycí palbu tam na ten levý břeh. Mlíční šulíni čekají na akci. Vyrážte, mlíčnáci a i šulíni, běžte. Vyrážíme. Po schodech nahoru. Jdeme jim dozad po schodech nahoru. Milice, generálovi rozkazy. Jízdu na pomoc. Sice o nás ví teďka. Kde je milice? Jsou tam v tom zbořeném... v těch zříceninách na kopci. Generálo, bacha, jízda dozad. Čekáme v jejich kempu, můžeme vyjet? Kušníci, jízda dozad. Běžte. Tak ne, projíždí. Já jsem zastavit. Čekáme v jejich kempu, můžeme vyjet? Jo, určitě. Držte ty schody, stáhněte se. Jich tu hodně, skřípnou nás! Postupujte, pichoto. Zpátky na schody. Udržte schody. Pichota vpřed. Kušníci zprava. Ježíši Kriste. Zprava. Jízda zprava, dávejte bacha. Bacha, jízda na jízdu z druhé strany od naší strany. Velice, jak jste na tom, útočte. Ej, generál, upíchejte ho. Generál v kůň docela poškozen. Jo. Jau? Generála, milice, v pozici, můžeme jít po nás, cílej po nás! Jo, utečte. Zprava, držte štíty! Bacha, nepřátelská jízda dozad. Jsou kušíníci. Kryjte šuliny, máme... Ježišmarja. Jízda na mostě! Dobře, jsme bez kapitána, jo? Tak to stavujte pomalu trošku. Pěchota to nezvládá, budeme se muset stáhnout, jsme v přesile. Stáhněte se, tady na to zužené. Ježišmarja. Bobil nás! Seskupte to a pak půjdeme... Udějte prostor jízdě, jízda čer. Zprava jízda dole, tady napravo. Jízda dole, pod schodama, nepřátelská jízda. Pojďte jim dozad, na ten most, prostě vyběhneme na ten most a smlátíme je tam dozad, jo? Jste se u šulínu.
Pěchoto dopředu. Pěchota potvrzuje. Já se s tím generálem hádat trochu, no. Nenabíhat tam, dokud, aby, jako, jaký má... Je, to je debil! Nemá moc smysl prostě jim nabíhat z boku do týla, když ještě není bitva, ty vole, tak to jsme... Takhle jsme tam přišli na popravu, jenom. Generále, chceme se stáhnout na most? Tady už asi nevím, no. Zkuste se spíš vytlačit, zkuste to vytlačit na ty schody a po ním po schodech dolů. On jde padla až teď. Měr schody, jo, jdeme ke schodům, stavíme to ke schodům. A jdeme pod most, jo, pod most. My chci říct, že Domson furt žije. Kde je? Debil! Tvořte formaci. Jak se mu to povedlo zase? No. Už jdou. Dva, jak se bej kušíník. Zazelí! Aha. Kejsta. Oh, joj, oh, fuck. Ty vole. Tak ta jízda je dobře rozdrtila, no. Aha, tohle je novinka. Nevadí, krásné to bylo. Dobrá práce, chlapi, dobrá práce, chlapi. Náš výkon byl skvělý. Naše rozkazy nebyly tak skvělé. Příště budu více hádat s generálem, byla to moje chyba. Měli jsme si počkat. Já bych řekl, že nejlepší to vždycky šlo, když si buď to ignoroval generála, anebo si u nás vůbec nebyl. Dík. Chudák. Jo, jen připomínám, že máme stejný armor. Teď jdeme na Bčko. Na Bčko, jo. Tady se hraje jenom Bčko, Ačko. Jo, jo. Okej. Luxus. A fightíme o ty bažiny, nebo tak nějak. No. Takže doprava. Okay. Tady mlíčňáci hnedka vedle vesničanů prašivejch. Za 30 vteřin vyrážíme, jo? Připravte si zandat oštěpy. Nebo tady jsou oštěpy, to jsou kopí. Aby bylo jasno. Kolik nás je? Nás... Generále, jenom asi... příště se by bylo možný trošku lepší timing. Jo, já jsem vůbec 12. neviděl tam dozadu, no, to je těžko. Vyráží. A Šulínu je 9 jenom. 6Cčko a čaržeme. Můžete možná i přes most. Jdeme. No, už jsme přichystení na Cčko, že jo, máme. Teďka půjdeme přímý útok, jo, všechny formace, všechny pluky. Úplně se vysedeme na ten point a půjdeme prostě rovnou jim naproti a zmasakrujeme je. Aha. Náš generál právě řekl... Strategie rozkaz našeho generála je prostě přijít na ně a zmasakrovat je. Aha. To zní jako plán. Dobrá taktika, pane. Pozicování je na nás, to, takže já to... To zní jako taktika u Avdivky. Skvělá strategie, kapitáne. Taktika u Avdivky, aha. No ale ta já se jim vyprtila, týpečka. Nepřátelská jízda na mostě. Ale my jsme ta speciální jednotka, takže se odpojíme. Tyni za generálem, okej. Okay. Nedáme jim výhodu tady se v tom kopečku. Jdeme přímo za něma. Ano, Filvex, líbí se mi, jak přemýšlíš. Jdeme tady víc bokem.
Budeme na je zmasakrovat, ale trochu víc boku. Jsou tady mokré rukávy. Se skupit a rovnou postupujte vpřed. Tak, jo, půjdeme podél pobřeží. Je tu furt všichni. Jakou formaci, kde? Když se přesunujem. Musíte pomalu vyrazit. A kde jsou jejich pozice? Jsou vpřed. Pojedete jim přímo dozad. Pojedete jim přímo dozad. Acha, nevlezte do červený, dobrá. Jinak jste dezertéři. Pojedete do milic. Učí štíci nalevo. Štíty držte. Jízda! Jízda! Jde! Jde! Vyrážejte. Zleva. Asi. Postup vpřed. Ne do boku, vpřed. Do nich. Ježišmarja. Podávajte jim výhodu v tom kopci. Ano. Okej. Okay. Lezem do toho pravýho křídla. Jau! Už je. Do toho pravýho Bocha křídla sprava, držte formaci. Zprava kušas. Pozor tu levou stranu. Ať mi políbí prdel. Tlačte ty kmány. Jízda projíždí, tady je moc. Jízda projíždí. Tady je to moc, jízda... tady je to moc. Kapitáne, jízda nás objíždí, aby utekla. Sejměte toho vesničana nahoře. Bacha, bacha. Záda. Záda, vraťte se, levý křídlo, jo. Levý křídlo. Proráží nás tady pěchota jejich. Za mnou. Jde podpořit to levý křídlo. Místa na se. To se tam ztratil, generál vás vidí. Jak to, že ho to nejítlo? Aha. A teď projela ta jízda, domsne! Jsem to říkal. Kušeníci, přesuňte se tady. To říkám před 10 vteřinama. Jako 10krát jízda, nikde nic a pak se odmlčíš a zrovna projede. Je vrtev. Tlačte je. Dobrý. Jo, zmasakrujte je, do roha s nima. Baka jízda, jau. Jízda, ležím, a! Nebojte se přejít i do bitvy na meče. Kušáři jsou tu. Ne, počkej, to jsou naši. Jízda bude dobrý, seskupte se. Tlačíme je na kopec. Jízda bude nabížet záda zase. Chci vidět formaci. Generále, můžeme to prorazit, můžeme tam létat prorazit. Kde jste? Tak, do it. Tumsné. Dobrý, seskupte se. Držte linii. Zase? Domsné. Sejměte tu jízdu. Perfektní práce, míčňáci. I milice. Generál nás pochválil, dobrá práce. Jeden, podpořte útok koňů! Jsou tu kušaři, pojďte doleva, jsou tu kušaři, nekrytí. Piča. Jdu, kapitáne. Povražděte je. Dobrý, padaj. Padaj jak peršaní u Hot Gates. Do prdele, jsem tu sám, pronikl jsem moc hluboko! Stahuju to. Je tu rob někde. Do prdele. Držte se u sebe, je nás míň. Udějte krupu za kus, udějte sformaci, kapitáne. Co? Se skupit. Sformovat. Kurva, máme problém. Zanelte k formaci, kapitáne. Jdou si pro nás. Mám roba. Živý o mě nedostanete! Ne, prosím, já se nebudu bránit! Microphone muted. Dostal si generál, to nebyl generál, Rob není generál. Merci sále, děkuji za... To si panej monitor, 17 tisíců, děkuji. Oni nás pozabijeli, jak jsme se snažili vytlačit na ten kopec. Domste, jak si lídal ty koně. No, lídal je dobře, nebo no. Jako generál nás pochválil, že jsme odrazili dobře ty koně, no. Nezačali ustupovat, tak oni tam nějaký pluky zůstali, nějaký pluky ustupovali, kdybychom je tlačili, tak podle mě vyhráme. No, ustupovali šulíni, protože my jsme šli pod luky a zezadu jsme začali stát lukama z kopců. A kdybychom neustoupili a nevyběhli nahoru na ty luky, tak jsme prohráli dřív.
Jo, ale to bylo předtím, já myslel ještě úplně tu pozdější fázi. Tam jak ustoupili ty milice a generál zemlou. Jo, tak to sorry, to už Šulíni byli mrtví, no. Jo, nevadí, v pohodě, bylo to krásné. Líbilo se mi to, to nečekali takový frontální útok. Navrhuji využívat formace kapitáne, všichni tam pobíhali. Jo, no, musíte držet formaci, mlíčňáci. Chce být víc spolu. Každý, kdo má štít, tak tím kreje svého bratra. Kory. Tak, pojďme se vždycky vysvětlat úplně na vlastně kolečku, tak se všichni krytí. Okolo. Nebo půjdeme. Motivován jako nikdy předtím, co, za to, co jste řekl. My taky jdeme zase pod most. Takže tentokrát to uděláme po mým, jo? Dobře. Kdybyste více turtlovali s kopími, druh taktiky Falanga vyhrajete. Jakože... Jakože abych udělal co takhle myslíte, a Borec přede mnou by udělal štít. Co vaše vyjádření k tomu? Když to takhle zapřu to kopí, funguje to i na lidi. Je to zajímavý plán. Minimálně. Takže přes B to zkusíme teda? Jo jo, pojďte všichni jakoby k mostu to funguje, a všichni ne? Se tam jim jenom ukážeme a půjdeme doprava, tam jak běželi předtím mlíčňáci a šulíni. A my teď budeme jdeme. Jako o most, ale my nebudeme na mostě. Dobrá. A jak my jako jdeme máme dělat co? Vy se tam někde schovíte a já vás přivolám. Aha. A kam, ale já nevím vůbec kam jakoby jdete. No půjdeme jakoby na most. Furt půjdeme jako na most, ale jinou cestou. Tady pojďte, jo, pěchoto. Všichni. A všichni jdeme vpravo. Trošku se proběhneme, ale to vám určitě nevadí. Bagetko, ty to stojí, pěchoto, můžeš říct tam tím prosmekem, jak jsme tam popadali jednou. Prohru. Já z toho mám strach. Bacha, kryjte se, jo, štíty. Už posílají štíty salvy. Ven! Tučí štíty si nás vidí. Ty vole, už to lítá. Střihej nás z toho mostu. Tam se nedostaneme, pojďte tady. Ty vole, ty kuši mají dost co, jak svině. Musíme to obě úplně. Tam mají i ruky. Ty vole, vlajko na špěchoty zběhnul. A zabil se, on se odpojil. Okej, takže co děláme? Jsme šli všichni. Co děláme? Kdo nechal generála vazit? Acha, furt střílej. Ty kuše mají teda neskutečný dostřel. Okay, můžeme zandat štíty, tady nás asi netrefí. Teda, že by mě trefil šlak z toho, jak to obcházíme celý. Generále, to je štreka, dostaneme nějaký občerstvení. Jízda záda, určitě, jízda nám určitě. Jde záda, jo, říkáme pozor. To všem. Jízda do zad. Ano, pozor, dílejte si jízdu. Jízda nám jde do zad, oštěpi ven. Co my jako jízda, co máme dělat? Máme už něco dělat? Vy asi přejeďte jako byste jeli z našeho spavnu. Já vím, že jste se už projeli, ale asi to bude lepší. Dobrá. Pražděj šulínej! Ale je tady těžká pěchota před náma, co máme dělat? Už mě tam asi ty dorne. To byl kdo? Milice. Vole. Milice, stůjte tam, držte pozice zatím. Tady se zasekl jeden. Pustím asi dopředu s tou pěchotou. Pustím. Jak jsem hitl teďka? Jak jste na tom šulíni, uličňáci? Napadla nás jízda, znova nás je napadnou, půlku nás vyčistila. Jdou znova. Nachystejte se tak to zapřít. Sprintem, já vás zapřete kopí teď! Upíchejte je! Urvěte jim nápí! Bacha bude nabíjat jízda, dozad. Omlouvám se, kapitánu Herdinovi za můj přátelský úder. Čajo, ochránci jdou ze zadu, směrem odejít k dobrý, já si toho nevšim ani. Generál, jízda může útočit už ze zadu. Já tam nevidím, pěchota může útočit. Pěchota už to protlačila, můžeš.
Bacha, doufám dozad koně. Jízda jde. Jízda dozad. Už jízda dozad. User joined your channel. Velice jízda dozad. Pozor. A pak tam jdou ještě čajové ochránci taky. Počkejte. Pojďte, bíte je mlíčnáci, šulíni. Střetněte se. Dobře, jdeme. Zapřít. To tady mokrý rukávy. Jako to tlačte. Jej, držte lajnu. Tento moc je fajn, na co se koukáš, bojuj. Tridor, půjdem vlevo, ty půjdeš nahoru, jo? U toho, u testu teďko, my půjdem vlevo. On jde to koupil! Zpouštěte ho, kapitáne! On nevypadá dobře. Ještě jít mínus. Kapitáne, tlačíme je, dobře. Jízdo, jste ještě s náma? Jejich kopy nevydržej věčně, teda štíty, jau! Musak, a ty se kedy, bacha, kryjte se! Zazadu! Rada kapitán! Kurva kuše! Ne! Šulíni a... Jo, vy už jste vyma... Bacha, pěchoto, lučišníci všichni jdou nám dozad. Jdou nám tam čajochránci a mokrý rukáv. Tridor, nemusíme to pušnout, jich míní. Tam se tam dobře pojebali, ale... Vidíme, no. Milice, bacha, jdou nám dozad, jo? Milice, pozor. To za to. Okej, okay, to vypadá dobře. Já ti pomoci, výborné. Možná se ta návnada vyplatila. Zapte gener... Perfektní. Já nám zbývá milice. A zbývá tak jak všechno, protože jsou všichni všichni jsou v sobě. Ježiši. To je hustý, aby ten kušínický oddíl se mi líbí mega. Má strašně prostoru taktizovat. Takový přestřelky, ne? Prým nás ustřílí, jdeme vpřed všichni. To bude zase těsný. Ale strašně sebevědomě ty mokrý rukávy. Ještě líp než ti vesničani, co tam máme my, no už nás ubejvá. Ty krávo. Kapitán kušařů tam je ještě. Jděte k sobě. Ty piča, ho tam bodnul ten vesničan do hlavy. Kurva no. Ty krávo. Rob, to je Rob, ne? Rob furt žije. Dva na šest. Ty kušáři se rozhodli to zlikvidovat. Aha. Pěkné. GG, ludum bonum, dámy a pánové, dáme další mapku. GG. A tentokrát můžeme zabírat vlajky, jenom připomínám, náš mod už je funkční a nic by nemělo padat. Můžeme zabírat vlajky, cože? Já se k vám přidat k hraní, úplně každý generál, si může přidat. Oni prostě měli trošku lepší PvPčkaře, ale vyhráli jsme skoro. Jo no.
Tak tady není moc co vymýšlet, já jsem chtěl zkusit něco nového. To je taková blbá mapa, no, to. Ale i tak dobrá práce, šerefe. To rozhodně bylo to těsný, tyvo. Vy jste odvedli dobrou práci. Jaký komand funguje, musím zjistit nejdřív. Škoda, že nám najeli do těch šulínů, no, s těma mlíčňákama, tyjo. Jo. Ajdenko, jako za 3 měsíce, jdeš zpět. Dejte prosím všichni relog, zase jsem to rozbil, omlouvám se, konec hlášení. Do prdele! User in your channel timed out. Microphone activated. Jak umíraj všichni! Ty krávo, what the fuck? Jaká mučírna. Tady hor 3x. Microphone user entered your channel. Hodně vyrovnaná bitva, ta poslední už byla taková, no, ale my jsme nás tam dobře pojebali. Já bych chtěl mít ten kušiarský oddíl prostě. A hlášení na celý server, úplně jsem to skrubil, musíme restartnout server, konec hlášení, omlouvám se. No do prdele. Klasický rob. Aha. Server je startovaný, můžete odlognout znova a napojit se na správný server, díky. Jak zruším to, please wait, ale... Takže já vypínám celou hru pro jistotu. Sound muted. Tak já si... Proč se nezapíšete do turnaje všech 250 lidí? Počkej, jakýho turnaje? Se koukneme na to video. Kdyby vám někdo řekl, že se dohromady sejde 180 lidí a 7 streamerů a budou organizovaně bojovat v epických bitvách, budete mu to věřit? Já taky ne. A přesto se to stalo. Dnes si ukážeme speciální bitvu speciálních středověkých armád na tomto poli. Utkají se tu červení a modří a postupně budou bojovat o následující pozice. Most nad vsí u mlýna, otevřené pole u cesty a poté o ruiny pohřebiště prastarých králů, zvané též nekropole. Máme problém. Tento dochovaný a kolorizovaný sestřih bude trochu jiný než ty předešlé. A připravte se, budete se bavit. Holonci a ničemové, vítejte u dalšího dílu historicky přesných bitev Šašci v plechu! Armáda rudých se skládá z milic těžké pěchoty, kterou vede Viking Joran, střelců z dlouhých luků, těžké jízdy a také divokého kmene šulínů, které opět vede náčelník Konde. Generálem armády je Sir Robert, řečený hodně umírající. Modrá strana, vedená generálem Zebrou ze Slovenství, se pyšní podobnou skladbou, leč na místo šulínů oplývá družinou lehké pěchoty lorda Pavlose z Mlíkešova. Ti jdou společně do boje poprvé, ale jsou připraveni na nelítostnou řeš. Aha. Okay, armáda, hodně dobrý střih, ty vole. Most napravo na Ačku. Chci, aby ty speciální efekty mi připomínají Mr. Beasta úplně. Pěchota šla na most a chci, aby nájezdníci a milice šli přes vesničku na jejich most z flanku. Jízda zezadu, lučišníci za naší pěchotou. To znamená, že to je víc zprava? Ta vesnice, já ji nevidím totiž. Jo, tam dojdete. Nefunguje mi meč, mě rob sebral meč, ty vole! Je mlatit tím štítem, nebo co? Dobré. Jak nefunguje meč, ale to mě fungovalo. Čemu mi je kopí, když jen do dvou ruk, čemu mi je ten štít teda? To je mentál, vole. Vlávě, potřeba bych, abys mě neměl ve whisperlistu, vole, já tě slyším. A nechci. Dobrý, fake news, já jsem se překlikl, když jsem chtěl někoho kopnout, protože neměl co dělat u mýho kluku. Pavle, kurva, vyhoď si mě z toho vysprlistu! Vyražíme na Ačko každý. Děka tomu, že Erwin ztratil meč. A vyrážíme. Úplně zapomněl tuhle situaci, ty vole. Po drobných problémech armády konečně vyráží.
Pěchota nahoru na most, milice, nájezdníci přes vesnici flank. Lučišníci nahoru za pěchotu. Snažte se být samostatný, já to nezvládám! Držte se ideálně držet za mnou, žádný mošpity, snažím se, pomalejší už být nemůžu, rychlejší taky ne. Obě strany doráží k mostu ve stejnou chvíli a zabírají obrané pozice. Pěchota jde dobře, v pořádku. Milice, běžte pryč, udějte místo pěchotě. Milice s nájezdníkama jde vesnicí prava, zprava. Zatímco ostatní vojáci zasedají k obraně, rychle se pohybující modrá milice spěchá podél skály pod mostem a pokouší se napadnout nepřítele Steela. Generále, budeme útočit na luky. Pojďte. Divocí šulíni a rudé milice na pokyn generála spěchají skrz vesničku, kde plaší modré lukostřelce. Ej, mega. Na mostě se už schyluje ke střetu a modří jsou proti osamělé rudé pěchotě v silné výhodě. Útok začíná a červení jsou tu sice proti přesile, ale alespoň jim na poslední chvíli nečekaně vpadne dozad i modrá milice. Opravdová katastrofa pro generála Robištrona. Jehož útočný oddíl běží. Okay. Ano. Dobrá. Máme podpořit spíš tak ten jo. Most, nebo spíš... Teďka podpořte hlavně při přesunu mlíčňáky a kuše, ať se jim úplně nic moc nestane, jo? Budete teďka jejich garda a potom budete... Tak si doufám, že víš, kam se máš přesouvat. ...na ten most zezadu. Generále, můžeme to udělat spíš, že budeme Hovado. Čekat na to, jestli se jim někdo postaví, když se jim někdo postaví, tak pojedeme zezadu. Tím to bude mnohem efektivnější, než když pojedeme vedle nich. No já bych chtěl, abyste jeli vedle nich. Dobrá, takže jedu. Je Filvex. Už ne. Kolo, takže Filvex asi taky neví. Mlíčňáky a kuše. Dobrá. Jsme vlevo, pájo. Kam se přesouváme? Do vesničky. Tady zleva do vesničky, půjdete dozadu kolem té stodoly, co je tam dole. A půjdete přímo do vesničky. Tak, abyste viděli okay. Nahoz. S mečema. Dobře. Co? Koušou. To jsou ti kušáci. Vidíte, kdo kuší díky? Za náma, tak si vidíte, tak to přeskočíte. Generála jízda do zádu, takže všechny, normální Spec Ops. Postavte si nějaký kopí do zádu. Going dark. Jo, lučišníci jdou za náma, dobrý. To je ta stodola tady, za kterou máme jít. Rifilvex už tomu velí. Generále, milice vlevo pod mostem. Vidím, mlíčňáci, utvořte tady řadu. Na blízko zprava. Kuše řadu, za ně. Řadu, udělejte řadu. A mlíčňáci jenom řadu, kryjou naše kuše momentálně. Kuše odstřeluje. Jízdo, vy si tam můžete najít nějaký spot, abyste jim vjeli dozad. Zaklekněte, ať se kušáci můžou krýt za nás. Jenom chci říct, že kdybychom byli zádu, tak rovnou tak musíme přijíždět, aby by o nás nevěděli a čártili bychom jim dozad. Však to nevadí, rozjeďte se takhle, najďte z boku. Jasně. Prosím, postupujte, mlíčňáci. Konda jdeme vpřed. Milice může flankovat. Máme postupovat, pane, za náma střílí kušeníci. Ano. Postupujte, kušeníci si najdou dobře. Spot někde z boku. Dobře, jak vystřelí kušeníc, tak postupujeme. Pomalu. Když se to otáčí, možná jim panem dozad. V přesunu. Pomalu. Tridorne jdou na tebe do kávy. Kde za náma jsou milice? Nastavili nám záda, jdou dozad našich, do nich. Milice dozad. Do nich. Jak je na tom naše milice? Utočte. Na ně. Vyplňte prostor. Držte řadu. Řadu. Ať nás toho obklíčej. Vraťte se do brány. Všimli si nás, do brány. Kurva, no. Jich hodně. Ústup. Pěchota skočila dolů.
Pojďte, pojďte. Ustupujeme, dvajce, ustupujeme, dvajce. Ustupujte, ustupujte. Se skupit se tady dvajce na Ačko, přišli. Zabírat point. Co děláš tady, Reno? Kapitále, jdu vám pomoct. Formace, kapitále. Utík, formace, utíkej. Děkuju. Formace, kapitále. Jak vás tohle napadlo? Jsme poslední dva domsté, co chceš dělat za formaci? Dobrá práce, jíst. Mám vším zádech. Milice, pojďte se skupit k vlajce, jdeme zabírat point. Milice jde zezadu. Počkej, co dělá Filvex tady? Stojte Filvex, u té vlajky. Filvex zůstal s kušařema. Přesunujete, zabíráme point. Jsme samý kapitán. Zabíráme vlajku, zabíráme vlajku, držte štíty. Nějaká pozice pro jízdu, kde bychom mohli chargenout? Nepřátelská jízda a lučištníci jsou u té zdi tam kamene, tak můžete tam zkusit vjet. Pojďte kryt lučištníky, pojďte kryt lučištníky. Vesnička. Uvidíte, jak se přesunu. Aha, Filvek zařval. Někdo jiný dom se vem vlajku a... Ne, nevem vlajku, to je proti pravidlům. Dejte nám vědět. Jejich pěchota nám jde kupředu a je doprovázena milicí, asi můžete vyrazit. Střelí nás v obou stran, tohle není dobrá pozice. Kurva. Pochrý rukávy jdou ze zadu. A ještě jízda. Čeho kránce v zádech, milice. Do prd. Do prd, to nejpadá dobře. Kapitáne, rozhodci. Se skupit se do formací. Jau! Kapitáře, nevolnejte jim záda. To je špatný, to je špatný. Ha, debil. Vole. Tak jo, tak pojď. Obtěžuje jízda. Kapitáne, mám ho na potku. Kde jsi, kde jsi? Už jdu, už jdu. Nechci na pomoc. Dostávám. A furt žiju. Umřeli jste oba dva na stejné kopí. Máme jízdu a kušíníky, takže to máme vyhraný. Teda... Nepřátelský generál furt žije. Oni se tady umístili. Kapitáni, žije ještě někdo? Ano, tady žije seržant. Kde jsou? Jsou schovaní v tom domě. Před váma napravo. A vidíme. Takže, jak to uděláme? Normálně bych to otevřel kušema. Potřebovali jsme dočistit ty dva konec, co tady jezdí, a pak můžeme jim čistit mě. Hele, dobrá, držte pozici, máme vlajku, takže pojďte si zabrat nějakou pozici asi tý vlajky, ať nám ji nemůžou sebrat. A nějak nepušujte, my zkusíme vyčistit ty koně, jo? Když tak okay. Si připravte kopí. Jo, tak vyhrajeme na vlajku, nice, skvěle. A tě můžeme najít.
Máme vlajku, budou moc pušovat. Až budou pušovat, tak řekněte. Jo, generál stojí na kopečku na jejich straně mostu. Ty vole. Jdou na nás, pušou nás ven. Pak a generál jde. Oh shit. Tam se srazili dva koně a mě to vyjebalo z té hry. Co to kurva? Yes, lads. We've done it. Now... Ty vole. Perfektní práce. Generál umírá poslední. Jsem na vás pyšný. Díky, šéfe. Dobrá práce, konečně jsme vyhráli. Sice jsme se úplně rozdělili, ale v pohodě. Polovina z vás následovala moje rozkazy do puntíku. Pajo, taky tě to koplo? Pane, Šuli má 40 armor, jo. 22. Aj, taky mě to koplo. Pěkně, pěkně. Okej. Okay. Tak kde vás máme? Tamhle. To si dal hex taky, jo? Fuck! Mně přišlo. Mikrofon aktivated. Pár lidí to vykoplo, koukám. Je nás, 8 nás je, 9. 5 hráčů, 5 vojáků zde spáchalo sebevraždu, nemohli se na vaše velení dívat, generále. Je mi to jasné. Mě to teďka taky zabilo, mrtka. Generále, budeme bojovat normálně? Já nevím. Jo, dobrá, dobrá. Jo, tak hrajem. Co to je za disciplínu, chci vidět formaci. Aha, už jdeme. Nic, běžíme. Šéfe, jaký jsou rozkazy? Generál nemá rozkazy momentálně. Doteď. GG. Prej neví. Ale rozhodně postupujte vpřed. Utkáme se na otevřeném poli. Jízda jede zleva, jízda jede zleva. Kapitáne. Jo, budeme sledovat nepřátelskou jízdu. Ignice, jo? Neoddělujte se tolik, pojďte víc napravo. Přesuňte se, pojďte za mnou. Torvalde, proč si běžíš solo, ty vole? Jak kdyby to byl skurvenej Battlefield. Kam běžíš? Solo, ty, já jsem tady vedle filmek. Jo, mě no, to taky umřel. Chápu. Dobrý, sledujte nepřátelskou jízdu. Objíždí nás. Ty jste tamhle. Tamhle jsou. Do nekropole je na druhé straně. My víme, dobrý, ale bohužel, dejte se zepředu. Udělejte štítovou zeď. Udělejte štítovou zeď. Lineu. A domsne, ty se dívej. Domsne, sleduj, jde jít za jich. Spíš zprava, takže tam byste to měli kratší cestu. No když utočíte zprava, tak právě je to lepší, protože to bude dozad. Kapitáne, jízda za náma, přesně za náma jízda. Přece když vy utočíte zprava, tak my když pojedeme zleva, dobře. Tak to máme dozad. Jo, to je jedno. Cílí po nás učišníci. Postupujte vpřed. Připravte se na jejich jízdu. Nemůžeme se nechat tak odstřelovat. Držte lajnu, nerozpadávejte se. Najíždej, moment, co řeknu, tak se otočíme. Najíždej. Připravit kopí! Zajebte je! Mličňáci, dobré práce a pojďte do boje. Ano, pane, běžíme do boje, připojíme se, tady jdou, pozor, tady na ty lučišníky, pojďte na ty lučišníky. Ano, vůbec o nás neví, střílí po nás, štíty nahoru. Prožeňte je. Místa zprava, kapitáne. Jedou na nás, nejedou. Jízdo, pojďte pomoct, lučišník. Furt pokračujte. Vy se sedí nás jízda. Jízda je za tím. Až se k tím dostanete, tak je posekejte, hajzli. Jízda je v kumelci. Jízda nám pomůže. Pěkně, umírají jak švestky. Jau.
Au! Jejich generál! Seskupte se! Milice, běžte do té pěchoty! Au! Vy se stáhněte šumí! Dobrý, žiňte dál, žiňte dál, žiňte dál! Pak vpadnem dozad jejich pěchotě. Dobře. Kapitáne, tady můj! Tady dobrý, můj, dobrý, dobrý, ne, nehoň to, nehoň to. Šulín, máme tady, máme tady práci. Seskupte se, seskupte se. Jízda, jízda, kapitáne. Kopíte. Kopí, kopí. Jízdo, kopí. Kurva, ta jízda nám dává. To je ten šulín, kterýho jsme neprohnali! On se vrátil jako jedinej čurák mě tam zastřelit. Směrem k armádě. Vážně prostě tady jeden. Vypadá dobře, vypadá dobře. Jak je takový, jako totální chaos, taky to už vypadá. Jo, ta jízda. Jo. Uohohoho! Ty pičo, ten kůň chudák. Je generál mrtev. Perfektně. Nice. A mě naše jízda furt žije. Čum. Jehohoho. Já chci bejt jezdec. DRP asi za hodinu. Dejte se dohromady, pluky, co zbyli. Aha. Ježišmarja. Dobrý. Mu zasunul vidle dozad. Nebo co to je? Nejsou vidle, ne? Jsou to vidle. Tak to bych nechtěl. Skončila Geralt, ty vole, akorát ten to měl aspoň ze předu. Hezky! Dobrá práce, dobrá práce. Děkujeme, šéfe. Postali jsme se o zánik jejich lučišníků. A pak jsme i odstradili jejich jezdectvo. Tato bitva byla naše. Ale mohl bych tu sdělat dotazník bakalářce, jasně. Jebni ho tam, klidně. Rád Slim Shady, jo. Kde jsou ty moje epické hudby? To zní zajímavě, co to je? Kolik, vole, už je venku, vole. Takže v kolik se na to kouknu, Tak, půjdeme do nekropole, jo? To je ta zřícenina vpravo. Já, to je tohle. Šulíni se zase drží s pěchotou, jo? Klasika. Jo, jo, jo. Ty! Když tak pěchoto, chraňte ty šulíny před jízdou, kdyby náhodou, jo? Oni jsou tak nějak stejně rychlí jako vy, tak pomožte si. Kuš je zase s mlíčňákama, nebo? Ano, ano. Dobrá. Nějaký speciální úkol pro Luky? Bys měl ráno? Luky půjdou tak nějak s pěchotou, akorát se potom 10. odpojí a budou se držet zádu. Vyrážíme okay. Generála. Dobrý, vyrážíme. Jízdo, vy pojedete odkaď. Ze zádu, my to objedeme a pojedeme ze zádu. Dobrá. Nějaký taktiky pro milici?
Milice, generál to nechá hodně freestyle, takže zase si vymyslíme. Zase jich jízda, sledujte jízdu, Doms nemáš jí vlevo. Padnou nám do zob. Běžte směrem k vlajce. Tak chystejte si kopí obou ruč, až pojedou na nás, tak se otočíme a dáme X-ko. Ale musíme to udělat tak, aby se nabejtili, oni na nás se nerozjedou, když uvidí, že Tycho, máme připravený kopí na ně. Takže běžíme všichni dopředu. Občas počkáme na Domsna a Domsn to bude sledovat. Enemy jízda dozad, dávajte na to pozor, celá armádo. Jo, bacha, šulí. Jízda dozad. Ušulinu, bacha. Utíkejte. Budu ho když tak hlasit. Pojďte se s pěchotou, ať máte kopí. Do k šulinu. Pojďte šulíni, rychle. Mličňáci, vysikrýte svoje kuše před těma nájezda. Hej, kryjeme kušaře, zůstaňte s kušařema. Přátelské štíty. Zůstaneme v utajení. Luke, jdou tady nahoru na schody, jo? Budeme tady na schody. Jste kapitáne, po cestě. Okej. Okay. Jo, budeme, sledujeme. Rozjíždí se? Ano, rozjíždí, ano, jednou. Okej, okay, kopí připravit. Pobíží to. Bacha, koně jdou. Sorry. Vidíte to. Perfektně, bráce. Ono. Generálne, říci by mohli oběhnout přes generálne. OK, ano? se skupit, vlajce všichni. Generálne, říci by mohli oběhnout přes katakomby. No, my jsme u vlajky všichni. Pojďte za mnou. Jo, držel bych to vlajku, nevidím. Vypravte si štíty. Jako vlajku, čekáme na ně. Jízdo, vy taky. Záda. Počkejte tady. Bacha, obíhají nás přes katakomby. Jízdo, zajďte do nich. Kde je katakomba? Čekáme si, až rozpukne bitva, pak jim vnikem do zod. Meče připravit. Jdete pěchoty, jízdo, už, pojďte. Ale jedem. My nemáme meče, nefasujeme. Vy jste na dojel, kapitáne. Ježí, jízda, jdeme za nima. Tak na ten meč dej, když máme vytasit meče. Jízda, nepřátelská jízda. Před náma. Nájezdníci, trošku se stáhněte. Připravte si kopí, pojedou do nás, teďka. Jedou. Připravit kopí. A to nestih. To je ono. Jízdo, pojďte přes náměstí, pokud můžete. Kolem vlajky projet. Jdou zbravy, na levé křídlo, na levé křídlo. Odpořte levé křídlo. Ať se přesto nepřilejou, bojujte, držte formaci. Držte jednu linu. Držte lineu. Čerpněte a berte meče. Kapitáne, jízda asi záda bude najížet, možná. Je tu jízda, připravte kopí. Upíchejte toho, co se zastavil. Paka, držte furt křídlo. Držte furt křídlo, formaci. Nevybíhejte. Prdele. Generál skapal. Nevypadá to dobře. Co? Paka, zprava. Zprava nás střílejí. To si pro nás, mokrý rukávy. Vyměnil na nějaké rozkazy? Generál vrtev. Generál padl. Ne! Vyskej, děkuji ti za resub, děkuji moc. Ten mediašer jsem nevypínal, ale ne. Proč to furt se stopuje? Elborne, děkuji za resub, děkuji moc. Děkuji. Jako udrželi jsme vlajku, ale k čemu nám to je, když nás tam pojebali, no? Dej mu jedno!
Ale v pohodě, jeden vinným dát musíme aspoň. Počka, vyhráli jsme, jo? Jsem na vás hrdý, armádo. My na vás taky, generále. Microphone activated. Ale celkově jsme vyhráli, ne? No měli bysme, jako... Ne, best of five, ne? Ještě nebo na tři vítězný se hraje? Aha. Mhm, je to best of five. Okej. Okay. No většinou to robí jako skipne ten třetí vítěznej oddíle. Někdy jo, někdy ne. Generále, dáte nám chviličku času na to, abysme si jenom to, tady něco řekli v pluku, díky. Ale krásně odrážíme tu jízdu, to se mi hodně líbí. Stand firm! I tady jsme, okej. Okay. Co to je? Co to je? Ta formaci, no tak. Dvě řady! Neskupte se. Ježíš, to vypadá. No dobrý. Čidlo, co děláš? Co děláš, ty vole? Tam kopuluješ s pračkou nebo co? Čidlo zkusil hodit kámen do válce od pračky. Vyrážíme. Viděl bych to na podobnou taktiku jako první kolo. Dobrý, vyrážíme. Ano, šéfe. Ej, držte se kušařů, držte se kušařů, Domson sleduje koně. Takže si hlídejte zadky. Jízda zprava, bude najíždět teďka z pravé strany. Mhm. Ej, to je změna trochu. Já jsem ani nemusel pozor, skákat. Pozor, generál po pravém boku, po levém boku tedy. Jízda vám jede dozad a už se připravuje na čar, tak si dajte pozor. Jo. Kapitáne, jízda se nám asi řítí dozad. Já to slyšel, kapitáne Konde. Jo, jízda jo, dozad, jo, připravte si kopí. Tada. Co říkáte, pane Reno? Generále, nějaký plán pro jízdu? Vacha, nepřátelská jízda, zajíždí do milic. Já si říkáš, okay. Jízdo, běžte to obhlídnout z jejich zad, jak to vypadá. Pokud budete mít příležitost, tak... Děkuji moc, to není za resub, děkuji. Okej, okay, někde by tady měla být jízda, co potom se projela. Baka! Na kopci před náma očišníci, kryjte se štíty. Kde jste střetnutý, kde jste střetnutý? Je tam obrovská vřava, pojďte za mnou, budeme to obejít. Na mostě. Nepřátelská jízda se řídí pod most. Kapitáne, jsme totiž... Jízda bude pod mostem, připravte kopí. Kapitáne, jsme... No, tak ne, tak ne. Jízdo, pokud uvidíte nepřátelského generála... Pojďte za mnou, pojďte za mnou. ...tak ho zabijte. Herdy nemilice potřebuje pomoc. Já už je ztracená. Pojďte jim zajít dozadu. Štítej, štítej, štítej. Taká nepřátelská jízda v zádech. Jo, kušiníci. A pěchotou. Okej, okay, máme tady problém, jsou tu dva oddíly. A nás jsou to prdele. Kapitáne, okej, okay, stavujte to, šiju po nás. Narazili jsme. Teď nás vybíhají. Tarču! Zatáhněte je za rok. Tam nebudou cvět učištíci. Dolů pod kopec. Mličňáci taky se stáhnout. Učištíci, musíme to stáhnout. Musíme se stáhnout. Jízda bude najíždět, pacha. Jejich jízda? Jo, naproti nám jede přímo. Dobrý, můžete pomlátit, když jsme krytí. Já! Teď pro nás jenom hlapají dokáme. Tak pojď jak vlajce, pokud možno. Jdeme jim do zastupu. Můžete víc štít kopec, jestli můžete. Jsme skoro v zádech a pěti generála. Musíte pospíšit. Všichni na kopec. Na kopec ke mlínu. Do prdele. Rozkazy. Aj, zabijte jich generála, au! Kryjte se za šutrem. Lezem do té budovy, tady. Nebo...
Tady za jízdou. Jau. Jo, to je na hovno. Se skupit k poslednímu útoku. Do prdele. Čude kam jdem, tak nás střílej. Krucinál. Jízdo, prožeňte jejich jízdu. Matej, hned vedle sebe. Do prdele. Užím, jak se cítí voják z zákopu. A v dívce. Pacha, jízda. Jízda jde! Kurva, se tam dal zbraň! Ne! Jau! Zapte ho, zapte ho! Do prdele. Pacha, lučišníci jsou tady. Kurva. Pojďte je zabít. Uličňáci. Zabít to, no. To se nepovedlo, no. To se nepovedlo. Ježiš, omlouvám se jí. Daj. Jezdcovi, co jsem mu Tady tady z této strany mají strašnou výhodu v tom, že tady můžou střílet z toho kopce. Nebo tady asi jako mají ještě krytí ty naši, no. Možná to mají lepší trochu. Jako použij, když je klid, tak ta hudba může být přilučující, a když je bitva, tak často není skoro slyšet, neboj se to tam napadat, když jdeš bojovat. Asi jo, to bych měl, ale to by se tam museli dát nějakou bitevní. OK, teď bude rozhodující bitva, tentokrát vás nesklamu. Nevíš, že já v dívka padla, vím, no. Co tam startuje, babetu? Já se omlouvám, mě trošku bodne větrák. Pojďte. To byl větrák, to znělo jak spalovací motor. To znělo jak summer car, když zaptuješ ten scooter tam. Jo, ale jo no. Tak armádo, Satsu mu tam žhavil. Povedeme frontální útok zleva, to znamená od vesnice. Ježišmarja, generálce, frontální útok. Před vesnicí, jo? Ještě před mostem. OK. Kde je ta vlajka? To vůbec nebyl dobovej song. Tady je vlajka kapitána. Aha. Kapitán aha. Se ztratil. Dobrý, děkuji těm dvou, že tam přišli za mnou. Já se snažím být daleko od Wilhelma. Aha, tam vlastně mě. Ne! Jeden ne, ani, ke, ani se přibližuj, ty vole. Kapitán, jeden mlíčňák. Generále, kdo má v pluku, nebo kapitán, kdo má v pluku někoho... Dobrý, jdeme za chvíli. Pokaždé si kapitán, jde, už dobrý. Naskočil... Vyrážíme. ...na koně a začal bodat kopím. Alvadan. Ty... Jo, to je ten, co jsem ho, myslím, friendly fire killnul. Jo? Myslím, že jo. To je dobře, no. Jíždí z levé strany. On ještě pořádná protože bojová hudba. Teďka jdeme na otevřené pole. Na toho koně a prostě tam bodal s kopím, ani nebyl z našeho pluku. Jakože jezdecký, no, že? No jasné, jasné. Sledujte jízdu jejich. Ten se snaží, tak si nezahraje jízda. Jízdo, teďka zaměstnávali nepřátelskou jízdu. Dobrá, ale my moc nemůžeme navádět. Dobrý, dobrý. Ne, však nebude to najděte, navádět. Najděte lučištíky, zůstaňte v nich. Pojďte za mnou, pojďte za mnou. Ano, za mnou, Felix, jde si. A nevíte, kde na je svoji vlaječku. To momentálně nevím. Jo, už jede k vám, tak. Jede na náš spawn. Jízda za námi, schovte se tady. Schovte se v tom poli, jak na vás neviděj. Bacha, připravu si charge, dávajte si pozor, mě tam hodně kopí. Kurva, au. Jízda se schromažďuje za náma. Kryjte se za plot, ať to nechytáte, střelbu pro kušíníky. Nebo kryjte kušíníky, to je lepší. Udělejte lightnu před nimi. Naše jízda je jeden na jejich jízdu. Jízdo, běžte do té jízdy, pokud můžete, odeženíte je pryč. Tom se sleduješ to? Zrušte jim ten charge. Ano, ano, kapitáne, sleduju to stále.
Hodím to separátně. To nekecá. Takže nesleduje. Děkuji za Lisa, takže na to naváčkovo, děkuju. Tak postup před, útok. Poražte levici, bude nás tady pro mě mě zvané. Počkejte si, počkejte si. Počkejte si. Líčňáci, vy se taky zapojte do boje. Zapojem se do boje. Pojďte zprava, obejhnem ten pl, vytlačíme jí kušiníky pryč. Jízda! Jde do nich jízda, posekejte je! To je naše jízda. Taká jízda na jižní. Ano! Posekejte ty kušařský mrtky! Au. Jízda na jižní přímo do nás. Je to jejich jízda. To je jejich jízda. Dobrý. Dobrý, paráda, paráda. Pokračujte, pokračujte. Jízda je tu zase. Podpořte jejich útok. Lučišníci zprava, kapitáne. Obklíčujeme je. Zatlačte, zatlačte, zatlačte. Tady se prorazit skrze nás pryč. Jako ta rozumí. Acha. Krásná bitva. Probíhá to skvěle. Bíte je, valcujem je. Co? Vymrdaní lučišníci. Se skupit a útok do těch lučišníků. Kapitáne, rozkazy. Kapitán, zřejmě minus. Toto kurva. A jo. Tak to je hodně dobový. Naprosto rozdrcení. Tak a teďka všichni k vlajce. Tady všichni k vlajce, bitva už je dána. Krásná práce, armádo. Byl to masakr. GG, dámy a pánové, konec druhý mapy. Teď si dáme novou mapu, která se jmenuje Tábor. Nikdy jsme ji nehráli, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Přetáhnu jeden celý pluk na druhou stranu. Ještě se rozmyslím, kdo to bude. Udělám lehkou úpravu, můžeme začít. Konec hlášení. To se šádlo na výčátky. To je ten jeho roleplay tábor před bitvou, no, ne? Jestli chceš, tak můžou jít čulíni klidně pod týpečka. Počkej, cože? Teď někdo říkal, že jeden pluk se má rozhodnout, že by šel na druhou stranu, a jsem blbě rozuměl. Ne, že ho vybere, Jo, Robert to vybere, dobře, dobře, no tak nic, v pohodě. To by se u mě nelíbí, Konde. Ne, mně se u tebe líbí, v pohodě, tak jsem to nemyslel. Ne, tak jsem to nemyslel, Reno, krásně se mi po tebe boje a nechci o tebe, nechci vůbec zradit a vůbec nechápu, která huba tohle vypustila. Akorát nevím teda, jak to má Rob vymyšlené. To se zvědavě, jaký to bude. Sound tak, máme dvě minutky, ještě jednou všem děkuji za všechny Rýsaby, Eibor, Daniel Lord, Seržanta Váška, Myškyň, já myslím, že jsem poděkoval za všechno, jdem se podívat na zbytek toho videa. ...tou nejdelší možnou cestou a nestíhá pomoci pěchotě, která je vyprášena stejným způsobem jako sukně bezbožné mlinářovi dcery za minulého úplnku. Kudy jdou, co dělaj do píči? Ne, oni jdou úplně okolo, já chtěla, aby tam byli rychleji. Pomoc je konečně tu a červená jízda hrdinsky vyjíždí na most, kde je epicky zastavena štíty nepřátel a ničeho nedosáhne. Svedou snad něco farmáři a šulíni proti drtivé síle modré pěchoty? Asi ne.
Tyhle, ta pěchota je insane, se, ale... že tentokrát ne. A generál svolává v poslední zoufalé snaze zbytky vojska k seskupení ve vesnici. Armádo, kdo ještě zbyl, seskupte se ve vesnici! Ale nic naplat. Modrých je příliš mnoho a tragicky provedený plán Rudé armády se už navždy zapíše do dějin jako učebnicový příklad totálního přejezdu. Nebo moje POV, druhá bitva. Je tu nový den a nová šance pro Rudou armádu. Pro Rudou armádu. A nadšení bojovníků je evidentní. Je čas, jo. Sežikujte se a připravte se na boj na otevřeným poli. Jsme líp cvičený. Vypadáme líp. Máme lepší barvu. Máme problém. Chtěli jsme se svičnout, já jsem se nesvičnul, nevím, jak se mám svičnout teď. No teď už nějak, teď už seš mrtvý a je bitva, musíš počkat dalšího kola, no. Pane Konde, jste na špatné, u špatného pluku. Duel, dáme si duel, pojď Konde, a kdo z nás vyhraje, dobře, ten jedá, pojď. Pichota, levý křídlo, nájezdníci uprostřed, budete všichni spolu v jedný linii, jo? Jdeme, červená teď, pojď. Že nemám rád černochy, tak se zastavili. Joe Hendy Herlove. Přemýšlel, že bych vás choval jako na kraj mapy, že byste přijeli jako, chápeš, že nepřeskočíte to, že? Já tady zkouším nějaký... Aha. Bohužel. Ne, dobře, tak budete zatím čekat vzadu a při proražení prostě pojedete do čertě. Budeme mlátit v kempu prostě. Dobrá, to je mega malá mapa! Co se kurva děje? My ho budeme bránit, kapitán. Prosím, na vlajce mají kuši. Stejně tento štítovka ve finále bude, tak aspoň budeme mít jízdu venku, ne? Tak jo, můžeme to zkusit. OK. Akorát nerozbíjte všechny ty palisády, jo? A luky mají volné působiště, jako místo. Jo, luky mají volné působiště, jenom byste měli nějak držet pospolu to samé kuše, jo? OK. Jsou voní. Vychráníme jako tábor tady, jo? Asi to na těch vozových hradbách buďte nějak. Kuše, kam jdete, prosím vás? Milice, pěchoto, mlíčňáci, nějak se rozdělte k těm palisádám. Jsou čtyři, tak nějak ať jste rovnoměrně. Milice asi může rovnou dvě zabrat. Tak, lučišníci, vy kam jdete? Kam jdete nějaký palisád? My jdeme doleva. Doleva, okej. U pěchoty, u pěchoty. My jdeme doprava teda, okej. Okay. Okej. Ale nevím, jestli jste to slyšeli, ale do vody nechoďte, nejsou tam nějaký bariéry. Takže se utopíme. Ne, bude si ponorka. Ve, za naším vlajkonošem běhá milice. Mličňáci, běžte do předního voje. Tady milice rozbijete na to? Jdeme do předního voje, zpravo, pokud to bude možný. Já teda nevím, kde je vpředu, ale jdeme. Bude asi tady. Co bude tam? Kapitáne, zavolte do formace. Jdeme za pěchotou. Do takových koní tady. Bacha, nepřítel, už se blíží. Dejchaj ty koně. Díky. Ty koně jsou vyspaný. What the fuck? Už jde přátelská okay, pěchota. Zůstaňte u pěchoty. Zůstaňte u pěchoty, chci vidět lineu. Kde jste všichni? Kde seš ty? Ježišmarja. Teď říkám, jdeme k jejich pěchotě. Já ti napustím, na ty na naši pěchotě. Jen mu dej, jen mu dej. Jdeme do té díry, můžeš jít na ty vozy. Jdeme na palisády, jdeme do vozu. Píchejte. Potřebuju milici na levé straně. Nebo pěchotu. Milici, kam máme čáržnout? Kapitán, generál, kam máme čáržnout, jako jízda? O, k levém pal... Pojďte ke mně, já nevím, do koho popsat, nalevo, tady do milic. Tam jeden sápek, co ví, jak se to dělá. To není dobrý, mě se tady nelíbí. Ty vole, jízda! Bylo to proražené, pomalu couvejte. Vstupujte za druhou palisádu. Tak jsem si zahrál. Tam dobře přeskákali. Zapne tu špínu na koní. Špínu. Všechny pluky za druhou palisádu.
Volou lučišníci střílet jeho blokovou salvu, tady by to pomohlo as fuck. Hele, když máš 10 lučišníků, tak se ta bloková salva moc neprojeví, ale mám pocit, že jo, jakože to jde nějak takhle. Vozové hra Big Home. Když nedrží tu bránu, tak mějte kopí nahoře. Oni takhle znovu skočují, nejspíš s těma koňma. Jízdo, běžte pomoct pěchotě na levou. Hodně ten průchod na levou. A měli jste se stáhnout, jo? Pojďte, hele, stavujeme to, pušneme je dozad, jo? Kluci zahrajou, ty vole. Je Domson. Kurva. No prdele, já furt klikám. Domson už nežije, mám pocit. Má tuhle mapu nahranou. No tak... No ale není generál Rob. Ty krávo. Jich přežil tolik. Bylo ohlušující. Ten vítěznej pokřik. Dobrá, budem se teďka krýt jenom za tou první palisádou, jo? Dobrá. Tam je hrozně moc průchodu, tam se to nedá moc ubránit, jako v takových počtech. Jízdo, vy si zase můžete vyjet ven nějak. Dobrá. A Luky jdou teďka napravo, Luky jdou napravo, ať to prohodíme. Tam na tom kameni. OK. Dobrá. Co budeme teďka dělat? Budeme zase odrážet jízdu. Hned na spawnu. Co jsme měli udělat minule, tak bylo to, že jsme měli být za pěchotou a měli tam mít taky staný ta kopí. Takže jdeme úplně na tu poslední lineu obrany, jo, Deno? Jo, jo. Ano, šéfe. Tam se brání na poslední linii obrany. Zataraste průchod a zataraste tady ty rozbitelné průchody. Generál Verano. Navrhuji rozbít ty zadní cimbuří u těch vozů, protože abychom potom mohli z těch vozů se skočit, když tak. Ty zadní cimbuří jdou rozbít všechny na těch vozech. Tak ty zadní rozbít, abychom mohli potom utéct z těch vozů. Jo, no. Klidně si to přizpůsobte. Nepřijde mi, že by to šlo rozbít. Taky zpátky, jo? Uděláme tady velkou neprolomitelnou obranu. Je to rozbít jedině kladivem. Aha, je to rozbít ten kladivem, prej. Pardon. Je. Mečem vypadá, že taky. Ježíš, pardon. A lučišníci, my jsme všichni tady ve měč. Ježíši Kriste. Au! Klasika, Pavel, Fejku zabíjeme mezi sebou, tyhle. Ale hovno! Tak postavte nějaké linie, už jdou. Jau, ale který šulin už kurva fix do prdele? Uprostřed někdo není v průchodě, jak to? Chtělo by to postavit tam linie, jo, docela. Pojďme se stáhnout, stavím. Luk se stahou, tady není. Jízda, dobře, jízda, jízda. Jízda, jízda. Šulení hnedka za nima. Píchejte je. Držte furt linii a kopí se stará o ty koně, co projeli. Mám jednoho. Au. Kde jste všichni? Tak
Hlavní brána. Dobrý. Bacha, prorazili, prorazili. Jízdu, mlíčňáci, furt tu jízdu, otravujte. Tak teď jste protlačili dovnitř, potřebujeme. Držte linie! Já nevím, co se děje. Vlajky se sedajte, vlajky! Vlajky, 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 udržte formaci, máme správ milice, kryjeme... Vyjeme lučištíky. Udělejte lajnu, udělejte lajnu. Držte štíty. Vzdalujte se, je tady pěchota zprava. Aha, máme tady... Máme tady vesničana. Na sebe šli, jo? Tak státněte za trošku. Můžu nás generál. To vypadá dobře. Staněte mezi ty dva stany, můžete to stát. Prdele. Ustřílejte si svoje. Mikrofon muted. Zabil si Ježíše, to byl jen rezervní, to je v pohodě. To je prostě... To je div na počty, no. Halo, halo, mluvím na celý server, dáme tu mapu ještě jednou s tím, že prohodíme strany a přidáme pár pluků zase obráncům, tentokrát se brání... teď se budou bránit červený a útočí modrý. Takže k modrým se dáhneme pár pluků. Hej, tak teď budeme útočit. Tak jo, teď už konečně nás bude víc. Tady si užijem srandu i my. Je warm up fáze, aha. Tak já se dívat na video. Mikrofon muted. Nájezdníci, co děláte? Běžte dopředu! Už na to makáme, šéfe! Tohle to není ring! Tohle... Řešíme tu malou... Velení. Ne! Řešíme tu malou logistickou... Pěchota, milice, držte se zpátky, nájezdníci dělají nějaký hovna. I sráči! Nájezdníci, okamžitě do bitvy! Pan šéf je už trošku nasrlý, ty vole. Mokrý se hlásí do služby. Očiviště jsou tak prostě. Zdravíme. Mokrý rukávíme. Pěchota, milice, ustupujte, vole, ty dementi jsou v kempu. Sound muted. Jedeme, už jsme zpátky, jsme ve hře, game changing. Šulíni jsou své rázná jednotka a když se u nich chlapy poperou, tak jenom nožem, anebo sekerou. Teno. Velení převzal náčelník Laco a jednotka jde podpořit zbytek armády v boji na otevřeném poli. Nájezdníci už jdou, nájezdníci budou mezi pěchotou a milicí. Slyší mě někdo z nájezdníků, je tam nějaký velení? Jo, já jsem tady, šéfe. Laco! Já jsem zabil svýho kapitána, převzal jsem vedení, všechno je v pořádku, máme to pod kontrolou. Obě armády utváří širokou štítovou zeď a jejich střed bude jistě impozantní. Pěchota jedna řada, milice pravý křídlo, pěchota levý křídlo. Levo v lese. Naše agrese bude vést z pravý strany. Levá strana hraje defenzivně. Kolikrát si už dneska viděl tento titulek seniorovi přicouvání za motor, pak už to střebíči vypadalo jako ve špatném filmu. Jo, a ještě měl Hyundai, ty vole. Vypadalo jak já za 10 let. Před pěchota, postup před. Zatímco modří jsou perfektně koordinovaní, červení mají malý problémek se synchronizací v postupu. Jejich ranky jsou sice děravé jak Emmental, ale konečně se dostávají do pozice. Teďkon všichni, jak jste tady se mnou, miláčci,
tak půjdeme zprava. Všichni útok! Jo, útok a zprava, pojďte! Je to tu. Zkusím se udržet jako linii. První řady držte štíty, druhý řady sekejte. Hraj! Sekejte kopím. Střed je tu a modrá jízda ve správně. Alšo, děkuju za 8 měsíců, jdej zpět. Pavle! Pavle! Pavle, no jo, no jo. Ježíš, malec mi ještě 40 vteřin. Sound resumed. Kapitán dezertoval. Ne, ani náhodou. Kapitán se ztratil. Ale houby, jsem tu, jen jsem se nejít šel vychcet. Tak, tady jste. Když se... Nemám líč nějaký, ta až teďka tady mám vlajku, jsem tady byl dřív než při vlajku nož. Je nás tu 7, kde jste? My jsme schováni za šutrem vedle šulinu. Tady se vteřin vyrážíme. Tak, generál říkal, generál, že dneska... Pane už jem. Ale máme tu roba! Vyličináci mají určitě kopí, takže pokryjou rukav a šuliny, že jo? Hej, oni tam, oni šejkujou, oni tancujou. Jak jsou sehraní ty vole. Ready. Jdeme, jdeme. Všichni ví, co mají dělat. Nevím, co mám dělat. Úplně doleva. Úplně levou bránu. Držte štíty nahoře, už po nás střílej. Už po nás střílej, udělejte řadu, chci vidět pomalý postup v řadě. Oni to rašou dopředu a to nevadí, my vyhlížíme jich jízdu. Patle Sudvík, proč jim nastavuješ prdel? Tak jo, ještě neviděl. Prostřed, jízdo. My jdeme úplně tu levou, jo? Běžte tam nasekat pasek. Okej, okay, ničte, ničte, ničte tu zeď. Mečema, palcátama. Mlaďte do toho, tak. Jsme vevnitř. Zlo, generále, odříme se. Pacha, zprava kuše, zprava kuše, pojďte doprava, pojďte doprava vchodu. Ano, ano. Pojďte doprava vchodu, odchodu. Kušníci, kožeňte je. Prostřed. Na jezdnici jdu zprava, zeňku, zprava na jezdnici. A nás nezajímá, my jsme dušáky. Pojďte, pojďte, pojďte. Jejich jízda je seká. Pojďte je dorazit. Nechce jít do milice, dozad, jim. Kničňáci, běžte pomoc tady proti milici pěchotě. Seru, nebudu pomáhat nikomu. Harvestím tady kušiníky. Kničňáci, skřípněte je. Mokrej rukáv tady je trošku mokrej. Jsme se tím vám pomoc. Jízda, jízda, povíte jízdu. Kopí ven. A kurva. Do prdele, stáhli to za náma, stáhli to za náma. Mličňáci, pojďte do stanu. Pojďte do stanu, stáhněte to do stanu. Pojďte za mnou. Pojďte za mnou, stáhněte to, dostanu uvnitř tábora. Dobrý, dobrý, nechte se vytlačit, nechte se vytlačit. Pojďte do tohohle prostředí, dostanu. To je ono, to je ono. Vidět štíty vpředu. První řada čuknout, prosím. Super. Vypadá to, že si nás nevšímají. Oběžíme. Zapomněli na nás. Jízda, nakladatka, jízda. Dobře, jdeme, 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 pojďte za mnou, doprava, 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 kolem těch stanů, tady, dozadu, půjdem těm vnučišníkům dozad. A nebo zabijeme jich generála. To prdele nás prorazil. Vnučišníci, vnučišníky, ať nemají kam ustupovat. Generál mrtvý. Zabil jsem generála, zabil jsem ho. Ty vole, domstaj, jsi hrdina normálně. Jau! Protože jsme bez kapitána, jo? Takže sformovat trošku. Dorazit tady všechny už. Zprava. Jo, sorry. Vypadá, že těm obránci, že ti obránci mají vůbec žádnou výhodu, ty vole. Dobrá práce, armádo. Ten team damage, ten moc. Dobrá práce, krásně jsme tam vysekali ty kušaře. Sice jsme se úplně vykašlali na generála, ale on stejně neví. Stejně neví. Nahlasím vás, kapitáne.
Nechápu, jak mohli být husiti tak úspěšní, tak oni měli bouchačky, neměli? Tak, kapitáni, máte nějaké výtky k mé taktice? Generále, bylo to skvělý. Naprosto úžasný, pane generále, naprosto úžasný. Akorát jsem si dovolil neposlechnout vaše rozkazy, protože jsme tam proháněli celý oddíl kušiníků a vraždili jak pod svinčata. V tom případě se to promíjí, kapitáne Herdine. Kapitáne Hermine, dobrá práce. Zopakujem to, jo? Bouchačky jakože muškety, jsem myslel. Ne jako bouchačky, že měli glocky, ty vole, ježišmarja. Ne, neměli, Pavle. Neměli? Ne, kapitáne. Počkej. OK, tak tady si trošku jako nahodil zajímavý, jak... Takže když v Age of Empires udělám vozovou hradbu jako jednotku za husity, ikonickou, a ono z toho střílí, tak to střílej čím, jakože vidlema nebo co? Oni měli takový handkanony, nebo jak píšťalama. No, tak to myslím, ježišmarja. Pozor. Ale to nemá nic společného. Kapitán jízda po levé straně, bude najíždět z levé strany. Dobře, pojďte si to hlídat. Pojďte se schovat za ty keře, připravte si kopí, Pak na nás najede zezadu. Proto si na ně počkáme. Líšňáci čekají na nepřátelskou jízdu. Ano, akorát čekáte moc daleko, pojďte spíš tady do toho průchodu. Počkejte za rohem, nebudou tušit. Zůstaňte v tom keři. Slyším důsled koní, ne? Číšníci, pojďte taky dovnitř. Kopí dopředu, kopí dopředu. Vidíte ven, kopí! Kopí! To je ono, povražděte je! A pak jim bom... Nic jsem nechtěl. Koně na ty nesahejte. Ty jsi chtěl to říct koňma, že jo? Ne, to je jedno. Milice, udějte prostor, jedem. Počkat. Jeden jejich jezdec je dole, pěkně. Udržujte se. Vlajky, vybíháte za sebot. Milice, pojďte pomoct. Držte formaci, jejich jízda se vrací. Na pravou stranu. Kryjeme záda, skopte se tady za tou hradbou. Skopte se za hradbou, nesmí nás vidět, jinak do nás se najedou. Budu to chtít projet, vezme do té díry. Teď kopí! To je ono! Objíždíte. Naprosto zničení! Mamo! Záda. Povražděte zbytek, už jsou bez velení. To je ono, jejich jízda už neexistuje. Dobrá práce, náš dobrá úkol práce, je hotov. Kapitán. Sformujte se u vlajky, nikneme někomu do zad. Pojďte, tady u ty díry. Lajnu, chci vidět lajnu, jednu řadu, vyplňte tu díru. Jej, generál! Dobrý, postupujeme jim do zad. Tady těm vesničanům. Špíno, lučištická. Tlačte do nich. Sekejte je. Držte lajnu. Ježíši Kriste! Chyba, to už nevypadá tak jednoznačně. Udržujte formaci. Nesmí nás obejít. Okej, to už jenom... Už jsou jenom vesničani. Auto. User in your channel, time down. Tak kde vás mám, seskupte se. Skupte se, držte linej, mají tady... Naše kuše! Dobrý, tak máme kuše, počkejte si. Pro jistotu. Budeme jediný tým, který... Počkej. Boss.
Let's go. GG, dámy a pánové, díky moc. Bylo to fajn, vyzkoušeli tři mapy. Myslím, že Kuše se osvědčil, bylo to fajn. Uvidíme se zase příští týden, budeme bojovat zřejmě zase ve čtvrtek a v neděli. A pravděpodobně budeme mít už nějaký nový mody, aby jsme měli všichni custom pluky, vlastní barvy, vlastní heraldiku a tak dále. Já ještě skočím to se streamerama na voice a dáme si zase další příští týden. Díky, konec hlášení. Tak jo, GG, díky za hru, kapitáni, bylo to skvělé. Děkuji, mličáci. Dobrá práce, děkujem generále. Dobrá práce, oši ty vado. Mám pocit, že jsme dneska byli kurva užiteční. Taky děkuji, děkuji. Krásné hry. Na tu jízdu, to bylo insane, jak jste tam upíchali. Yes. Jo, no, to jsme úplně zničili. To byla taktika, to nečekali, jak jste za perfektní vedení. Hustý. Aha. Yep. Takhle já se vrátím hezky do toho, takže... Hele, ten příští týden už asi budeme mít fakt jakoby ty extra pluky a barvy a takovýhle věci. Okay. A pak už uděláme nějakou tu mapu a můžeme rozjet i nějaký RPčko a prostě dát si nějakou první sezónu, že půjdeme postupně po těch územích a takhle. Nice. Možná příští týden, ale možná až ten další. Já furt ukecám ostatní streamery a takhle a vždycky mi někdo napíše, že by jako mohlo, ale někdo může ve čtvrtek, ty vole, někdo nemůže v neděli a tak. Ale furt ta neděle je nejlepší, ne? Já nevím, jestli to dávat dřív ještě třeba v neděli, že já nevím, no. Tak jdeš k mámě na oběd na nedělní husu s knedlikem a pak seš plnej, přijdeš domů, svalíš se, že jo, známe. Tak proto vždycky chodíš takhle vle, že... Ne, já nechodím k mamince na husu, neboj. A jak bych k ní chodit nemohl na husu? Nic, tak zase příští týden, když tak. Dobře, kluci, díky moc, bylo to super a mějte se zatím, čau, díky. Čau, díky. Čau, díky, díky moc, čus. Zdar. User disconnected from you. Čau, zdar. Já jsem byl v kuchyni zrovna. Já už jsem byl v kuchyni. Už kraftil nějakou chálku. Jo, no. Tak se mějte. Tak si taky, zdar. User disconnected from your channel. OK, no. Tak, můžu teda zapínat 5M-ko. I guess. Takže můžete už tam odendat ty středověký songy. Ty pičo, ten server je plnej! Děláš si srandu! Už to zaplej Papa Slegy, what the f... Kdy bude Zomboid? Až bude nějaký event.